Tak nazdar lidi, dneska jsem se teda na vás těšil, v práci to byl pěkný oprus, pojďme si říkal, jestli něco zastírám. Pojďme se jsem fakt těšil, sorry, je to takový narychlo, nevím, jsem na trochu upravený nebo něco, na trochu vypadám, protože jsem si řekl, teď si chci zarelaxovat, tak si prostě něco setřu, tady před váma. Tak, a dneska tady máme Drahokam, taky jste mi o něj docela psali, my doufám, že je to on, že to není nějaký jiný. Potom čtyřlístek jeden. A tady máme Zlaté ostrovy kapitána Gecko. A vypadá fakt hustě, ale velký jako kot. Takže ten si setřem, ten fakt jsem na něj zvědavý. Doufám, že už tam bude nějaká pořádná výhra, nějaká raketa jako svině. Ať taky vidíte něco. Ty a ta huba mi jede, co? Jede to jak bejk. Zase jsem si parádně poprskal mobil. Je dobrý, že je teda fakt vodotěsnej, protože já tady prskám jako prase. Tak jedem. Takže, čtyřlístek, klasicky, tři stejné částky hledáme. A nebo, jenom ten čtyřlístek. Pokud najdeme čtyřlístek a dvě stejné částky k tomu, tak vyhráme dvojnásobek té částky. Takže mazec. A ještě se mi to myslím, že nestalo. Nebo bylo to v nějakém díle? Já myslím, že ne. Že jsme vyhráli jakoby i s tím čtyřlískem. Heleme se, je tady klučina jeden. Oh, 250 000 tam nebude, protože hlavní výhra je 500 000, 250 000, a kdybychom sečili ještě 250 000, tak bychom měli 500 000, a to by nešlo. To ne. To by nešlo, dámy a pánové. Dvacka! Že to ani nejde teď. Vůbec nic. Drahokam, to máme poprvý. Setřete hrací pole, najdete symbol Drahokamu a vyhrajte částku vedenou pod ním. Jdeme na to. Jsem na ní zvědavej. A kde pak seš? Brilliant. Nechci. Alebo jako bral by kapka. Co se jako dělá nějaká kapka? Srdce, skvělý. Je tam ještě někde. Markýza. Krásný nás. Ovál. Princes. A konec. Krásné. Krásné hovno. Tak, teď jdeme na tuhle. A ten jsem se těšil úplně nejvíc. Sakra. Se tedy čtyři výherní čísla. Plachetnice. Lodička. Rozpět vašich čísel. Ostrovy. Pokud se kterékoliv z vašich čísel shoduje s někým výherním číslem, vyhráváte částku vedenou pod výborně. A potom jsem tady čuměl ještě. Že tady setřete truhly a hned vyhrajte částky. Což jsem nepochopil asi, když tam prostě bude nějaká částka, tak ji vyhráváme. Je dobrý. A tenhle se los docela často vyhrává. Je tam snad jedna ku dvou, nebo nějak tak jste mi psali, já jsem tady nehledal. Výhry. Mega, 100 litříku, 10, 5, 2, 1, 503, 200 a kilko. A kde to je? Prcat. Nevím. To si když tak někde najděte. A jdeme na to. Začneme si tady výherní čísla. Kouknete, co tady máme za výherní číslo. 21, to se nám ještě nepovedlo. Dneska je tady poprvé. Tak doufám, že tam bude. Na všech losech jí máme. To i tam, kde hledáme smaragd, nebo co to bylo, tak si myslím, že tam tu 21 najdeme. Úplně všude ji prostě nacházíme. Tak bychom ji mohli najít teda i tady. To prostě najdu. 21 tady prostě bude. Takže 21, 38, 30 a 37. Jdem si pro tu 21. Takže ostrůvku, jo, takhle. 34. Momentíček. Škoda. Škoda, 17.
24. 44, já to budu brát tam takhle tady nahoře. Agra majka! Jíčka, tak to jít. 19. Takže nic, to až jsem si zase drknul do kamery. Devatenáctečka. Tak to taky nic, 29. Taky nic, taky tam nemáme nic se čtyřkou. Tam bude 33, trojka. Čumte na to, čumte na to. Neříkal jsem já to. Neříkal jsem to. Je tam. Sedmnáctečka máme tady, 38. Doufám, že tam bude aspoň 10 klacků. Níž. Jedenáctečka. 41. 12. 20? Teď tam je jednička. Trojka. Já chci vyhrát na 21, ne na 38. 36, ne, ne. 40 něco, ne. 6 nic nemáme. Zase 29, jo, to je už 2x 29. Už nevědí, jaký nevýherní tam číslo dávat. Já jsem to říkal, je tam prostě, 21 je nejlepší, je prostě best! Parádička, dvě výherní, 21, 38, parádní los, super. 42. Ale aspoň to vidíte, prostě tady 21 je všude. Fakt. 23, znova. Už tady může být znova 21. 36, znova. A 20. Dáme si bonus. Nebo si zatřebujeme, že to dáme si bonus. Bez. Chodíte taky někdy bez? Tak kolik tam bude tisíc? Co myslíte? 200. 38. Tak co bude tady? Co bude pod tou krásnou 21? 300. Budou tam 300. Stovák tam je! Dobrý, tak jsme vyhráli 300 zpátky. Já jsem hlavně šťastný, že jsem tam měl svoji 21 výherní. To je prostě úplně nejlepší. Tady někde ještě to číslo, to musíme setřít. Těm pipinkám, co nám ty losy potom vybírají, dávají nám za ně cash. Takže jo, děkuju, že koukáte, jste skvělí. Teďka tady někde je moje internetová, čo, kecám, kraviny, moje facebooková stránka. Kdybyste mě chtěli poslat něco, dopis, cokoliv, klidně nějaký losy, budu za to šťastný, tak mi napište na mojí facebookové stránce zprávu, já vám pošlu adresu, kam to poslat, protože se na mě na to hodně ptáte. Až budu mít nějaký PO box nebo něco takového, tak ho sem hodím do popisku, třeba už tady bude, nevím, musím počkat, až někoho vykopnou, aby byl nějaký volnej. Já vám děkuju za to, že lajkujete, sdílíte, dáváte odběry, prostě všechno, jste skvělí a zatím čauec!